Krásný den, jmenuji se Hanka Mukrá a dostala jsem otázku, proč vzniklo a jakým způsobem vzniklo a proč předávám své vlastní cvičení přirozeností těla a mysli. Toto cvičení už nese ve svém vlastním názvu právě to, co je pro mě strašně moc důležitý, když lidi vedu k tomu, aby cítili a vnímali sami sebe právě při cvičení. Je to velice důležitý, protože pokud máme v souladu tělo a mysl, pak máme v souladu sami sebe. Protože během každého normálního dne, v té naší každodennosti, máme svoji mysl strašně moc přeplněnou. Jsme vystresovaní a to naše tělo na to všechny ty naše myšlenky, na ten stres reaguje právě utažením, zablokováním a naše energie strašně špatně proudí. Je to prostě normální zákonitost proudění energií a reakcí těla fyzického, ať už na mysl nebo na přetížení. A já učím lidi v tom online kurzu cvičení přirozeností těla a mysli, CPT-M, aby právě při cvičení dokázali vnímat sebe. To znamená, že když cítí sebe, vědí, kde to cvičení mají jít víc do uvolnění, kde naopak cvičení mají trošičku zabrat, aby přesáhli pomyslnou mez, kdy to tělo je zastavuje, nebo jsou tak utažený, že už je to nedovolí třeba si přidat trošku zátěže, aby tělo získalo větší posílení. A je to všechno opravdu postaveno na tom, aby to nebylo o drillu, aby člověk nemusel poslouchat nějakého trenéra, i když vím, že trenéři jsou třeba důležití, ale tohle to je opravdu postavený na tom, abyste díky vnímání sebe byli vlastně sami sobě vlastním trenérem. Abyste cítili, co vaše tělo potřebuje. Abyste cítili, kdy potřebujete prostě tělo uvolnit, protáhnout, posílit a kde ho potřebujete zase dát do takové té svojí vnitřní rovnováhy. A tohle všechno je vlastně součástí online kurzu, který jsem pro vás připravila. Je to živý online kurz. Pracujeme na facebookové skupině cvičení přirozeností těla. Já vás týden provázím právě různými informacemi o tom, jak to všechno funguje na úrovni energie, na úrovni fyziologie, všechno ve vašem těle. Učíme se základní nějaké cviky, abyste se protáhli, abyste se dostali do rovnováhy a abyste taky tělo posílili. A navíc k tomu ještě přidávám, že učím svoje klienty se vracet do své přirozené štíhlosti. Říkám vracet nebo obnovovat přirozenou štíhlost, protože je to proces. Není to jako klasické hubnutí, nemůžete od toho očekávat, že dostanete nějaké pravidla a vy podle toho budete hubnout. Takhle to nefunguje, ale je to, že když pracujete sami se sebou, právě se svou energií a obnovujete svoji vnitřní rovnováhu, tak na to reaguje i vaše tělo tím, že třeba pouští takovou tu zateklou energii nebo tu těžkou energii a vy postupně se formujete úplně do jiné postavy. Nechci používat slovo hubnete, protože toho se potom lidi hrozně špatně chytají v tom, že očekávají nějaký výsledek. Já vám můžu zaručit výsledek ten, že se budete cítit líp a líp. Nechci vám zaručit hubnutí 5 kilo měsíčně, protože život je proměnlivý a vaše tělo je proměnlivý v závislosti na tom, jak žijete, jak přemýšlíte a co se ve vašem životě odehrává. A jenom vás na tom chci naučit, jak s tím vším pracovat, jak nepropadat panice, že pane bože, teď jsem přibrala 2 kila a za měsíc nebo za 2 je máte dole, ale v ten moment, jak spanikaříte, tak třeba zase začnete se přejídat a je to takový ten kolotoč. Já vám chci naopak předat zákonitosti toho, proč se to tak děje, protože podle svých zkušeností vím, že když chápu, co se ve mém těle děje, co se v mé hlavě děje, tak s tím dokážu pracovat, cítím se v tom mnohem líp a uvolněněji a tím potom ty výsledky jsou mnohem rychlejší a trvalejší a efektivnější. Takže se na vás těším a pokud chcete, klikněte pod toto video a dostanete se k více informacím k živému kurzu, online kurzu cvičení přirozeností těla a mysli.